Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je politolog profesor Oskar Krejčí, po čase opět u nás ve studiu. Oskare, díky, že jsi přijel a vítej. Děkuji, dobrý podvečer, letní podvečer, snad se nám to dneska povede. Já si taky doufám, že se nám to povede. První věc, která by mě zajímala, ty jsi nedávno napsal krásný článek o tom, že jak je potřeba v politice, ale nejenom české politice, ale vůbec v geopolitickém světě, jak je potřeba levice a že je tady krize levice. My tu krizi levice, já si taky myslím, že je potřeba, aby byla v tom spektru politickým, aby tam byla vyváženost, to znamená pravicové, středové a levicové strany, ale my tady zažíváme tu krizi levice, protože ta levice v Evropě, to jsou liberální demokrati. A to nemá s levicí, podle mého názoru, naprosto nic společného. Tak jak vnímáš tu krizi té levice? Nežív u nás a potom... Rozumím ti. Já samozřejmě jako starý levičák ten problém pociťuju možná přehnaným, přepjatým způsobem, ale takhle, ta krize, její základ má dvě nohy, abych tak řekl. Tou první nohou je fakt, že se levice díky Sovětskému svazu a rozpadu socialistických zemí v Evropě velmi silně zdiskreditovala. Druhý problém je, že v Evropě se pořád ještě daří dobře. A ty základní sociální programy, které vytvářely potřebu levice, jako by dneska zapotřebí nebyly. Mm-hmm. Aby si měl levicový cítění, musíš tady situaci mít širší schopnost empatie, procítit problémy těch okrajových skupin v Evropě a těch mas venku. S tím souvisí ještě jedna skutečnost, ta odintelektualizovaná levice podle mého názoru špatně vnímá mezinárodní vztahy, znamená to další heslo, nejen chleba, ale i mír, to další heslo volající po míru dneska jakoby zapadlo. A to, co se tváří jako levice, dneska bobnuje militaristické bubny, což je velmi, velmi nepříjemné. Takže ta potřeba levice je spíš výhledová než aktuální a samozřejmě, když takhle si to zracionalizujeme, tak ta mobilizační síla levicových hesel je v současné chvíli objektivně za to malá. K tomu přidejme, že obecně chybí kádry, které jsou schopné jít mezi lidi a mluvit lidským jazykem, cítit s lidmi problémy, tak je přirozené, že levice skomírá. V Česku je tom, s tím spojeno ještě to, že v obě dvě ty levicové strany, sociální demokracie a komunisté, velmi špatně zareagovali na prohry ve volbách. Obě dvě mají za sebou pod stejným vedením řetěz porážek volebních a obě nemají vevnitř dostatek sil na to, aby své vedení vyměnilo, aby to aspoň zkusili jinak. Pořád si myslí, že opakováním stejného stylu, stejných frází, ukazováním stejných obličejů dosáhnou lepších výsledků. No jak? Proč? Dělají chyby. Teď vezmeme nejdřív sociální demokracii. Já jsem si říkal, když se objevil, opravdu se objevil z neznáma, protože já jsem o ministru kultury Staňkovi předtím neslyšel, ale pak se náhle objevil, byl všude v médiích, pak vystoupil i se skvělým projevem ve sněmovně. Taky mě překvapil. Ano, přesně tak, mě taky. Ale on tam poukázal na to, co mu zákon ukládá, na zlodějny, které se tam děli, a jenom upozorňuji, že v pondělí budu o panu Fajtovi mluvit podrobněji, mám nějaké materiály a fakta, čísla. A namísto toho, protože pana ministra Staňka, který odvolal ty zloděje, to se jinak nedá říct, tak namísto, aby dostal podporu té strany, aby zvedala prestiž té strany, tak se zvedla vlna těch, já tomu říkám, té kulturní elita,
Oni si říkají elita, ale já je, protože se jim šáhlo na jejich neskutečné penězovody. Podle mého názoru ministr udělal dvě velmi hrubé chyby. Ta první je, že sáhnul na penězotoky velice vlivných skupin a neměl to mocensko-politicky ošetřený. To je stejné, jako když se pokusili na začátku století vyměnit vedení v České televizi a neměli ošetřeny, politicky ošetřeny ty kádrové změny. Výsledkem byl plný Václavák bojovníků za svobodu. Ve skutečnosti ani si to ty lidi uvědomovali, chtěli jenom udržet, pomoci udržet ty penězotoky. Je samozřejmě, kultura je oblast, která je velmi citlivá na financování. Vy těžko můžete říct, kolik stojí obraz. No, tak když ředitel galerie koupí obraz, tak ho koupí za 3 miliony a můžete stokrát říkat, že stojí 2,5 nebo 4. Prostě ředitel rozhodl. A to tež platí o filmech, to tež platí o sochách. Že? Pak dostanete ředitele, který se zná s ředitelem ve Francii, koupí tamního ředitele v obraz a on si zase koupí váš obraz. Zasáhnout do takovýchhle sítí to vyžaduje na velmi dobrou přípravu. To je jako sáhnout na farmaceutický průmysl. To jsou velice silná lobby a ministr Staněk šel do toho bez přípravy. To byla první chyba. Druhá chyba, neméně velká, je, že to udělal těsně před volbama. Už to první muselo vedení sociální demokracie vidět si, to druhé, to už byla, řekněme, sebevražda. To se podobalo hodně kauze litium, že? Protože sociální demokracie, ale ani Staněk už neměli čas ten poslední dny před volbama něco racionálně vysvětlovat. To už se dostali do pohybu emoce, to uměl si uměj hýbat s emocema. A pak už v politice jste úplně zbytečný, to už můžete říct jenom černá, bílá, to je nesmysl. Takže dvě chyby udělal, i když měl pravdu. Takže on, ještě se k tomu vrátíme, ale jenom na vysvětlení. Podle tebe měl ministr Staněk nejdřív si získat podporu ve své vlastní partaji, potom si měl získat podporu u premiéra. Stačilo, kdyby získal podporu jedné skupiny umělců a postavili proti druhé skupině umělců. Musí. Tak to, buď jsem profesionál, nebo ne, to nedělám. Existuje taková ale skupina. Určitě. Určitě jsou ty, kteří peníze nedostávají. No, to je pravda. Tak a teď se vrátím k tomu meritu. Já jsem si říkal, vyšel ministr Staněk s tím, že zvolá, že jsou tam zlodějny a na reakce obyvatelstva, občanů, ne všech samozřejmě, tak byla velice příznivá. Já jsem si říkal, kdyby tohle to podpořil předseda ČSSD Hamáček a dotáhli to tedy do konce sociální demokracii, tak by to zvedlo upadající pověst sociální demokracie a namísto toho oni si pod sebou ještě tím, že ho vyhodili v podstatě, tak si ještě uřízli tu větev. Takže myslíš si, že to byla politická, zásadní politická chyba, kterou ČSSD udělalo? Takhle, proč? Obě levicové strany se snaží v politice pohybovat bez konfliktu. Oni se těch konfliktů bojí, jak konfliktu obecně, ale ještě konfliktu s umělcema, který mají od národního obrození u nás vysokou politickou prestiž, ať už zaslouženě nebo nezaslouženě, ať je to člověk s morálním kreditem, nebo bez, ale prostě mají. Jo, takže to s tím nic nenaděláme, s tím se musí počítat. No a od toho ale ty levicové strany, od konfliktu s takovýma skupinama levicové strany zásadně v posledních letech utíkají. Samozřejmě máš pravdu, že kdyby byli schopni konflikt vybojovat a tady ty morální a zákonné principy byly jednoznačně nadějné k tomu, aby se prestiž posílila, tak by na tom volebně vydělali. No ale to by, musíš mít odvahu a musíš mít schopnost bojovat. Oni se prostě dopředu vylikají. S tím nic moc nenaděláme. V tomhle tom kádrovém složení, v jakém se nacházejí, oni mají jiné priority, ne ve kauzy proti Čapím hnízdům nebo proti řediteli
Národní galerie. Ty priority jsou úplně jinde. Jaké jsou to priority? No, to radši nebudeme rozebírat, protože na to bychom neměli důkazní břemeno. Tady můžeme říkat i své názory. Zatím za názory člověka trestat nemohou. Ale mohou. Vím, že mohou, ale neměli by. Neměli bychom říkat to, co nemůžeme prokázat. Jasně, ale evidentní je, že se snaží uhnout od věcných problémů, proplouvat politikou, udržet se na vodě i s potápějící se lodí. Ale ono, jak se ukazuje z dneška, mám teď na mysli prohlášení paní nové europoslankyně Maxové z ANO, tak s tím problémem nezápasí, řeknu to jinak, s tím problémem zápasí všechny strany. A to je v podstatě ztráta loajálnosti svých vlastních členů. No, znáš to, nevděk si ten vládne. V podstatě tady se přeme o logiku přijme a nepřijme demokracie. Když máš reprezentativní demokracii s volným mandátem, tak ten poslanec, když už ten mandát získá, a s ním získá i zabezpečení v daném případě na 5 let, tak už může říkat cokoliv. A pak začne být možná i upřímný. Kdyby byl upřímný takhle v době, kdy se vybírali kandidáti, tak bychom mohli říct dokonce, že má charakter. Teď už to těžko můžeme říct. Řešením je samozřejmě vázaný mandát. Přinejmenším, když ne na partaj, tak odvolatelnost poslanců. Že? No, to je přesně to, co prosazuje Tomio Okamura SPD, odvolatelnost poslanců. Teď se nebudeme zajímat těma technikáliema, ale něco podobného se stalo i v ODS, vyloučili Václava Klause, který při posledních volbách parlamentních přinesl z ODS velmi, velmi mnoho hlasů a byl jeden z nejvíc preferovaných politiků. On si založil Trikoloru, ale přitom on je proti přímé demokracii i proti odvolatelnosti politiků. Myslíš si, že s těmito názory, já to vidím, že on chce obnovit starou původní ODS, která začala jeho otcem a nic progresivního nenese? On v podstatě to takhle vyznívá, že se chce vrátit k těm kořenům ODS, ale dělá hrubou chybu podle mého názoru, protože nikdo neví, jaké byly původní ODS. Co chce znova privatizovat, by to byla především parta lidí, kteří chtěli, řekněme, zavést kapitalismus, když to řeknu velice zjednodušeně, ale to bylo o malé privatizaci, o velké privatizaci, o jednotlivých vlnách, o kuponech. To byl elektorát. Ten se samozřejmě nasytil dokončením privatizace a pak se elektorát ODS transformoval. Ty už nechtějí změnu, ty chtějí údržbu režimu. To už je trošinku jiný úkol. Žádnou majetkovou revoluci. Naopak, majetkový konzervatismus si přejí. Už jsme si nahrabali, tak teďka si bude udržovat. To potřebuje volínat. A to jim ta, řekněme, nová ODS nabízí. Teď ona chrání jejich majetky. Ruku v ruce se sociální demokracii samozřejmě. Ale to Trikolora těžko může změnit. Že by nabídli trošinku jinou zahraniční politiku v duchu Klause staršího, samozřejmě to je svým způsobem chválihodné, ale to nabízí i někdo jiný. Že? A kdyby se trošinku pochlapila sociální demokracie, mohla by to nabízet i sociální demokracie, ale ona se nepochlapí. Ta se nepochlapí sociální, to je další moje otázka. Teď se vrátím ještě k tomu Trikoloře. Jsi zkušený lety prověřený politolog, profesor na vysoké škole, bývalý nebo ještě současný. Ještě současný. No. Tak já bych chtěl, aby si zahrál na prognostika. Jak vidíš v roce 2020, nebo 2021 vlastně, 2021 šance Trikolory ve volbách?
Takhle, já jsem napsal o volbách 3 knihy, 2 z toho jsou hodně tlustý a když mám prognozovat, jak volby dopadnou, tak se zpravidla spletu. Takže největší chyby dělají experti, jo, to. Proto jsou taky nebezpeční. Ne, kdybych měl mluvit z hlediska lineárních procesů, to znamená, nebral v potaz emoce v posledním týdnu. Výkyvy toho takzvaného nerozhodného voliče, fluktujícího voliče a tak dále. To znamená, zůstali v lineárních liních, tak podle mého názoru dosáhnout protokolu 5% je nadlidský úkol. V současné době. Co potřebuje? Potřebuje Klaus mladší dvě věci. Podporu velkých médií, což se nedá úplně vyloučit, protože ta jeho kampaň se dá pojmout tak, aby byla krádeží elektorátu SPD. A to by se řadě lidí mohlo líbit. A nebo musí mít velmi dobrou agenturu, nejlépe teda i ty média, i tu agenturu, a ta je ale drahá. To je ale drahá a to si nejsem úplně jistý, že ty podnikatele, kteří dneska spíš usilují o tu údržbu než o nějakou revoluci ve vnitřní nebo zahraniční politice, že ty peníze budou umět dát dohromady. Budu se rád dívat a uvidíme, jak moc jsem se spletl. Jenom si vzpomínám, že po sarajevském atentátu vznikla Unie svobody a v prvních půl roce byly neustále v médiích, neustále Unie svobody, tam dokonce preference odhadovali odborníci, tam preference jim rostly na 20%, pak přišly volby a Unie svobody získala asi 7,5 nebo 8% a po jednom volebním mandátu především zásluhou nešťastného ministra spravedlnosti Němce, tak šla do politického zapomnění. Ale ještě ODA měla podobný osud. Protože na téhle pravici, na téhle liberálně konzervativní pravici, zase tolik toho místa není. Ale zase nezapomínáme, že ještě nedávno byla ODSka na umření. Obdobně jako jejich bratrská partaj na Slovensku. Že? Do toho stačilo šťouchnout. Kdyby jim sociální demokrati s těma chybama nepomohli, tak se ODS pravděpodobně nespamatoval ani při výměně svého předsedy, který den předtím, než se stal předsedou, vstupoval do strany. Že? Takže taky to zachraňovali loď na poslední chvíli a většinu nás překvapilo, že to dokázali. Mě taky, ano. Co se potvrdilo třeba z těch našich předpovědí, je smrt TOP 09. My jsme od začátku někteří z nás říkali, že ta partaj funguje na dvou nohách, na tam divokým liberalismu Kalouska a na takovém tom starosvětském konzervatismu knížete. A jakmile jednu nohu ztratí, tak musí zahynout. Kníže se nesmí říkat, to je proti zákonu. Z první republiky, já. Ano, platí to pořád. Ale ten náš laskavý kníže vydržel mnohem díl, než jsme si mysleli a tím pádem i TOP vydržel, TOP 09. vydržela mnohem díl a teď už končí z těch důvodů, které jsme odhadli na začátku. Takhle, většinou ty prognózy, když si dáte práci, hrajete si s čísly a vezmete v potaz ty základní faktory, včetně lidských schopností, pokud jde o vůdce, tak vám ty prognózy vyjdou akorát větším časovém horizontu, než ten analytik si myslí. Další věc, já teda vidím, nejsem politolog. Zabývám se tím řadu let, ale nejsem politolog. Je to nemoc. Vidím tady personální vyprahlost odprava doleva v všech politických stranách. Zmiňoval si ODS. ODS má ve svém čele, a proto mě to překvapilo, naprosto necharizmatického vůdce, člověka, který je uspavač hadů a spíš bych řekl, že ta obnova, až bych řekl taková rekonkvista ODS, tak byla spíš jenom na základě nějakých
nostalgických vzpomínek na její úspěšnost, než že by to bylo dílem jejího předsedy. Ne. Tam se uvolnil, opravdu se tam uvolnil prostor. Z ničeho nic ti voliči toho liberálně konzervativního neměli, typu neměli koho. Jo? Ta topka končí. No, jo? No, no. Piráti jsou pro mladší, jo? A méně úspěšné, jo? Takže všichni ty majitele domů a restituenti a ty divoký privatizátoři a jejich rodinní příslušníci a tak dále, to znamená poměrně silná skupina lidí, najednou neměli koho volit znova než ODS. A politolog Fiala, protože je politolog, pozor, no, tak kolega, tak jim tu možnost dal. On samozřejmě není žádný táborový řečník, těžko od něj můžeš čekat nějaké vize, ale tu kotvu hází. Jo, tu kotvu jim dál a oni teď mají jistotu, že ta jejich loď se na rybníku zvaném Česko udrží. Ale nejenom to, ona se dostala na druhé místo hned za hlavu. No, teď jsou tam Piráti na třetí místo. No, nevěřím příliš statistikám, který si sám nesfalšuju, do toho počítám i výzkum veřejného mínění. V jedné věci trošinku tomu našemu rybníčku křivdíš, protože ta hodnotová a občanská a vůdcovská vyprahlost je v podstatě celoevropský problém. Vyskočí ti jednotlivci a Solvini a Orbán, že? A okamžitě je jim utnutá hlava nebo pokus utnout jim hlavu, protože příliš přečnívají. Ale podívej se do Německa, když už nastoupila ta únava Angely Merkelové, koho tam máš? Jako velkou osobnost. Podívej se do Francie, co pak francouzský prezident představuje nějakou budoucnost pro Francii nebo pro Evropu. No, takže tohle to jsou dneska produkty toho školství 90. a 80. let. To je typ politiků, kteří se naučili pohybovat mezi ledy, že, a proplouvají. Já jsem strašně zvědavý na tu novou šéfovou komisi, že, na Ursulu von der Leyen. Proč? Protože to je typ mladého politika Evropské unie v par excellence. Prošla několika ministerství. Všechny zdevastovala. Ale všude to zvládala v tom potřebném slova smyslu. To zase trošinku... Ale oni se jich vždycky rádi bavili. Zbavili všude, protože ona to tam normálně rozvrátila. Ale to jsou hlasy z Německa přímo. Ale někteří zase říkají něco opačného. Ale takhle o tom jde. Ona je manažerský typ politika. To není ten technokratický, který musí znát ten předmět. Ona zná lidi, jo? A umí ty lidi sestavovat a umí chytit správná hesla. To je typ politiků, který ale nemají vize, nevytváří nějakou strategii pro budoucnost. Možná se v ní mýlím, ale zatím se vždycky tak chovala. Čem byla nebezpečná? V tom, že ty hesla, která přibírala třeba 2% HDP na armádu, to je krajně nezodpovědný. V případě Německa dvojnásobně nezodpovědný, protože to se bavíme o více než 100 miliardách ročně na armádu, což je mnohem víc než kdokoliv jiný v Evropě. To znamená, zase to budeme mít německou armádu jako nejsilnější armádu v Evropě. Já si na ní vzpomínám, já jsem ji poprvé zaznamenal, to už byla ministryně obrany, v jednom rozhovoru, kde prohlásila, že Rusové, to už byla ministryně obrany, že Rusové rozumějí jenom síle. A protože už dávno nemá otcovi zkušenosti, že? Tak ten rozhovor vyšel 22. června. To znamená na výročí vpádu Wehrmachtu do Sovětského svazu. Ale to by její táta neudělal. Ale tohle je jiný. Kdo byl její táta? Její táta byl taky diplomát a německý, v roce 30 se narodil a pracoval v Bruselu. Jednu dobu. On byl jeden z těch zakladatelů. No. Takže to byl velmi úspěšný bruselský úředník. Ona se taky v Bruselu narodila. Že? Ale mě jde o ten typ politika. Jestli se z ní stane vizionář, tak mě velmi překvapí. A proč to ale zdůraznuju?
protože Evropská unie umírá na nedostatek vizí. Ona jakoby ztratila smysl existence. Oni žvatlají, že je třeba posílit, já nevím, integraci a hranici, nikdo z nich neví jak. Ja? Ta Evropská unie se blíží k bodu, kdy buď ty vizionáři se objeví, anebo záhyne na úbytě. Protože ta krizovost narůstá, to napětí těch řekněme, konfliktních vazeb přibývá. A jakmile ti naskočí synergický efekt, tak už to nikdo nezachrání. Já doufám, že to takhle dopadne, protože díky Mutti Merkel se valí další vlna migrantů. Podle paní kapitánky Raketové čeká 50 milionů migrantů v Africe, které by byla potřeba přivízt sem. A vidíme, jak to dopadá. Není téměř den, aby i na našem mainstreamu se neobjevily ty nejhrůznější typy toho, co tam vyvádějí. Je to každý den. My tady máme z někoho chytu, ten žije v Německu a vidí to tam z první ruky. Takže tam je každý den nějaký útok, něco se tam děje. Naposledy ubodal nějakým mečem na veřejnosti migrant. Já vím, Vláďo, ale tyhle věci dozrávají do bodu, kdyby to chtělo skutečnou vědeckou analýzu celého problému. Podle mého názoru Evropa je na začátku etnogeneze, to znamená vytváření nových etnik. Proč? Předně bude narůstat vnitroevropská migrace. Nikdy tu nebylo tolik silnic, nikdy nebyl tak volný průchod a ty lidi se začnou stěhovat a ty národy se začnou míšit. To prostě nemůže být jinak. Německo je a modelový příklad. Dneska tam máš, když vezmeš i německý poválečný příchozí Němce, tak máš v Německu 80% původních Němců s německými kořeny. 10% jsou evropští migranti a 10% jsou neevropští migranti. Jsou matematici, kteří říkají, a matematici, antropologové, že při 15% je ta etnogeneze nezvratná. To znamená, podle všeho Německo už je za tím bodem, kdy se mohli bavit o nějaký čistý rase. A zase v zásadě to nevadí, když by ty procesy nebyly nastartovány tak, že z toho vyleze velký konflikt. V jakém slova smyslu? Žádný integrační programy se neobjevily v podobě, která by byla úspěšná. Stačí se podívat do Paříže, stačí se podívat do Německa. Švédsko. Že? Já jsem proto pomáhat, komu se pomáhat dá. Ale to zaslouží. A ono se to nedá. Jo, ty musíš, chceš-li pomoc černochům z Afriky, musíš jim pomáhat v Africe, protože když přijdou sem, tak to tady rozložej. Ne proto, že by chtěli. Ne proto, že by byli nositeli nějakých teroristických ambicí, někteří samozřejmě, jo, ale to je menšina. Ale protože my neumíme nalézt model, asimilace. Ale oni taky ne. Oni taky ne, no to je jasné. No. To jsou neslušitelné skupiny. A pak se ti tu objeví, no někdy jedinci tu jsou, ale jakéme se vytvoří z uzavřených skupinách, to prostě nejde. A ten, dneska máš v Africe 1,5 miliardy a na konci má století 4 miliardy. To se bavíme, že to je migrační potenciál téměř miliarda lidí, který se dojí do pohybu. To prostě já vůbec nechápu ty evropské politiky. Já vůbec nechápu. To se přiznám. Já nemám vůbec nic proti černochům. Jsem pro integrační programy, ale ty nejsou k dispozici. Nejsou tu byty pro přistěhovalce, vytvářejí se getta, animozita narůstá a jak se potom dostaneme do bodu, kdy v pohybu jsou emoce,
tak žádný argumenty o tom, že tu máme nedostatek pracovních sil, což byl asi základní motiv Merkelovy, proč volala. Oni nepracují. Oni nepřemýšlejí, ty politici. No právě. Dneska máš kolik? 3,5% obyvatel Německa jsou Turci. Ty se jakž tak adaptovat. Ale ti první. Ale postupně. A postupně. A i tak tvoří zvláštní komunitu. Jo? Ne všech 3,5%, ale řekněme 1,5% nebo 2%, ale ono to stačí. Jo? Mezi nima počítáš Turky a Kurdy dohromady. A co pak Kurdy a Turky můžeš počítat dohromady? Nedávno taky. No ve statistikách. Ano, ve statistikách, jo, ale nedávno se to zrovna stalo v Německu, že se tam porvali, pobodali Kurdové s... Ale všichni vědí, to trošku přemýšlí, co dokázali šedí vlci, že ale to je... No prostě takhle, jak se to děje, to směřuje k velkému průšvihu. Velkému průšvihu a ke konci Evropy takovou, jaký známe. A to říkám jako internacionalista. Já mám každý národ rád. Ano? Ale tohle to, co oni vytvářejí, tenhle ten způsob etnogeneze, umělé, násilné etnogeneze, nepřirozené, nemůže vést k ničemu jinému, než ke konfliktu. Ke konfliktu, jaký pochopit. Ať si to možná některý z těch lidí nepřejí, že? kteří to organizují, ale to, co předvádějí takzvaní levicoví liberálové, to je neanalytická slepota. Lidem se má pomáhat, nemůžeš dovolit, když se nějaká loď potápí, aby ty migranti se utopili, tomu všemu rozumím, ale otvírají se dveře, které potom nikdo nedokáže zavřít. Přesně tak, namísto toho, aby se ty migranti... A ono to je úplně opačně teda, nejenom, že oni vyplujou a potápějí se a oni zachránějí. Já jsem viděl videa, jak to chodí. Oni tam přijedou, naložejí na palubu, ten gumovej člun si zapřahnou za tu loď, přijedou, je za hranice teritoriálních vod, to je to, v tomto případě to Libie, tam oni přelezou do toho člunu, oni tam dají kamery, natočí, jak je zachraňujou. Je to všechno podvod, je to všechno řízený a placený. Jenom blázen svrhává Kadáfího, když nemá připravenou náhradu. Přesně tak. Jenom blázen útočí na Sadata, když nemá připravenou náhradu. Ano. Náhradu, která by byla lepší. Žádná lepší tu nebyla. Máme tu jenom a jenom krev a rozbitá města. Přesně. A velmi migrantů. Třeba 1,5 milionu mrtvých. No. Ale to je přesně, já jsem čet politickou závěť Muammara Kaddáfího, kde to jasně říkal. Ještě předtím, než byl napadený. Že jakmile padne jeho Libie, tak... Černoši nebo ty migranti zaplavějí a zničí Evropu. Já si myslím, že to je fake, tahle ta závěr. Já jsem to čet, nevím. Já tě rozumím. Já jsem u toho nebyl, když to psal. Ale je to pravda. Kaddáfí je člověk, který byl člověk, který si myslel, že bude žít až na věky věku. Ten si žádnou závěr nepřipouštěl. To ale neznamená, že ten systém neměl pozitiva, která chránila Evropu. Ano, měl. Tam měl, jednoznačně měl. A my jsme vylili z vaničku i dítě, nemluví o tom, že způsob, jak se to dělo, je v rozporu s mezinárodním právem. Tam je to podle mého názoru zločin. Těch zločinů tady máme skoro moc. Podívej se, jestliže tady jsou somálští piráti, kteří kvůli penězům přepadávají lodě, dneska už jsou ty lodě většinou doprovázeny vojenskými loďmi, tak se jsou souzení pro piráctví. A co to je jiného, než když kapitánka raketová s lodí plnou migrantů, pro který zajela do Libie, přes zákaz jede na Lampedusu, úmyslně najede na policejní člun, a oni ji ještě adorují, oni ji navrhují na Nobelovu cenu míru. No, a to můžou. A těch lidí ale nesmí ji dostat. Já, to je něco jiného. Ale ona ji dostane. Buď ona, nebo ta Greta. Myslím, že ne. Ale i ta někdo, aspoň se to nebe vyčistí, aspoň budeme vědět, kdo kde stojí.
Já rozhodně nesouhlasím s těma lidma, kteří hlásají rasové nenávistná na hesla, jo, to rozhodně ne. Ale nemůžeme vytvářet konflikt a my ho vytváříme. My ho připravujeme, narůstá. Ale zase, my se tady zlobíme na nějakou pirátskou záchránkyni takzvaných migrantů, no ona je vlastně vytváří ty migranty. Ale tak žijeme ve světě, kdy Británie zajme iránskou loď a my se tváříme, že to je správné, protože Evropská unie vyhlásila přece embargo na dodávky ropy do Sýrie. A od kdy byla Británie pověřena plněním úkolu stanoveno Evropskou unii. Evropská unie mlčí. A pozor, embargo vyhlášené Evropskou unii není normou mezinárodního práva. Ano? V daném případě to chování je jasným porušením mezinárodního práva. My jsme s tím spokojení a nadáváme Iránu, že postupuje obdobně a zajme britský tanker. Ale rozdílný tam je. Já ti budu mít, že ti skážu na řeči. Iránský tanker, který ta komando přepadlo na Gibraltaru, tak plul pod iránskou vlajkou. Víš, to ty anglické tankery plali jedna pod panamskou a druhý pod liberijskou vlajkou. Ale mě jde o jednu věc. Mezinárodní právo je třeba ctít v plném rozsahu. A právo obecně. Když to budeme dělat výběrově, tak se z těch pirátů těch či o něch prostě nezbavíme. No jistě, že ne, proto to budou piráti budou v britských uniformách a nebo oblečený jako německá kapitánka. Pohybujeme se pořád mimo mezinárodní právo. Ano, tak ono to mezinárodní právo je porušované úplně běžně, co no si budeme povídat a všude. Podívejme se na incident kerčský. Tam to bylo naprosto zřejmé. A nebo teď, kdy, no to mě úplně dojalo, to je moje otázka, americký nějaký vysoký důstojník ministerstva obrany jejich požadoval od Ruska, aby zničilo za prvé své zbraně nějaké, když je Američané zase dělají, ale hlavně, představ si, on žádal, aby neprovokovali Rusové tím, že u svých hranic na svém území si vytvářejí nebo stahují vojenské jednotky. Takhle, tohle je běžná retorika, která se používá v propagandě. To si musíme odmyslet. Já spíš přemýšlím o jiné věci. Proč Francie zřizuje kosmické vojenské síly? To bych rád věděl, protože podívej se, že žádné mezikontinentální balistické rakety nemají. Družicový systém vojenský nemají. A zřizují. Jediný vysvětlení, který se nabízí, je, že golisti ožili v Paříži a nepočítají s tím, že by měli deštník nad sebou americký. A teď se otvírá téma, který je velice nosný. Přežije NATO druhé volební období Trumpa. A jestli Macron cítí stejný problém s Trumpem jako asi většina těch byrokratů v NATO, tak potom to má logiku vystavit vlastní kosmické síly. Ale nejenom to, proto taky má logiku. Evropská armáda. Evropská armáda, přesně tak. Jinou logiku to nemá. Ano. Ono v podstatě dneska se tady, jsme svědky, nevím, kdo to tady říkal, jsme velice zajímavé situace, kdy se bojuje na jedné straně Evropská unie v čele s Německem, na druhé straně Spojené státy o největší míru vlivu v Evropě. Protože Spojené státy už vědí, že tam nejsou žádní hlupáci, že na tom západě, na té západní straně, že už jim asi pšenko nepokvete z výjima Spojeného království, teda výjima Velké Británie. A tak se soustředuje na sféru vlivu ve střední a východní Evropě. Takhle, obecně se mění geopolitická tvář světa. A to těžiště, které bylo 500 let tady v Atlantiku, se přesouvá do Pacifiku. Ano.
Američani už od roku 12 říkají, že třeba vojenská přítomnost v Pacifiku bude větší než vojenská přítomnost v Atlantiku. A pokud jde o mezinárodní konflikty, tak kdyby se na to nerozšiřovalo tak divoce na východ, tak tu nemáš vlastně proč vůbec to na to mít. Jo? Protože ty ruské reflexy jsou historicky dáno takové, jaké jsou, to znamená, museli znova začít zbrojit a to se pokládá jako zdůvodnění existence NATO a tím se bavíme o spirálovém růstu výdajů na zbrojení. Ale to je uměle vytvořené. Od toho se dá ustoupit jedním politickým rozhodnutím. Dohodneme se s Ruskem, proč bychom se nedohodli, že? Tak v ten moment můžete ty vojenské výdaje zastavit někde na 1%. Mám na mysli evropské vojenské výdaje. Protože Američani ale zbrojí i pro Pacifik, kde ty konflikty mohou narůstat, tak potřebují samozřejmě i vojenská odběžtiště, zbraňová odběžtiště na celém světě a tím se bavíme o tom, kdo peníze má. Saudové, Němci a těm ty zbraně musíš prodat. Ano, těm ty zbraně... proto chce ty 2%. No. A to už výhledově mluvil o 4 dokonce. Ano, to je Trump, jo. To se musí umět číst. On vždycky záměrně přepálí, aby nám potom ty 2% nepřipadaly tak ošklivě. Ano, přesně tak. Ano. Ve skutečnosti se hraje o ty 2% a oni ošklivá jsou. Jsou zbytečné. To jsou Co ty máš za potřeby? Na co bys potřeboval evropskou armádu, kdyby vůbec nějaká měla být? Já ji nepotřebuji vůbec. No samozřejmě, ale ty potřebuješ ochránit hranice. A proti komu? No proti Rusku, ne. Proti migraci, bohužel dneska. No jistě proti migraci, ale to zase není politická vůle. A kriminalitě. Krima je to jako globální dneska. Podle vojenského analytika Martina Kollera, jsme se o tom bavili tady, tak ruská vojenská doktrina je čistě obraná a v podstatě nemá ani potenciál na agresi. No, takhle, rozhodně nemá dneska zbraňovou výbavu, která by byla srovnatelná s NATOm. Ona má strategické zbraně a má i konvenční zbraně, které jsou nesmírně kvalitní, ale v součtu samozřejmě ty západní zbraňové systémy jsou jednak modernější a jednak masovější. Ale to se nebavíme o vojenských kádrech, o odhodlání vojáků a tak dále, která je samozřejmě na straně Ruska mnohem větší než armády NATO. Ale hlavně to není zapotřebí ten konflikt, nemá objektivní základ. Jo. Tam je velké neštěstí samozřejmě, že rozpad Sovětského svazu vedl k tomu, že se vytvořily státy postsovětské, které nemají historické hranice a ty hraniční čáry jdou napříč etnikama. Takže máš na Ukrajině spoustu Rusů, že jo, tak dále. A ty jediné, co musíš udělat, je dbát o to, aby v Pobaltí neexistovali neobčané, aby, já nevím, tam žijící Rusové a Ukrajinci měli stejná občanská práva, což Evropská unie ani na to nectí, že jo. A minimálně stejná jazyková práva by měly mít Rusové jako Ukrajinci na Ukrajině. Jo? A pak ty hranice se dají otevřít a budou prosachovat obchod, emigrace, všechno. A je to volný jako já nevím, mezi Čechy a Němci. Proč ne? Proč ne? Tam mluvit o nějaké teritoriální expanzi, Rusko na to momentálně nemá ani zbraně, ani potenciál lidský, ani vůli. Ani vůli, přesně tak, ani vůli. Oni mají velkou práci, už mají ohromně dlouhé hranice, aby si to uhlídali. A teď ať koukají hasit požáry na Sibiři. Na Sibiři, přesně tak, se tam vody, aby pršalo. Ne, ale hlavně tam musíš nasadit armádu, že přesně řečeno posilovat to ministerstvo pro mimořádné záležitosti, ty ekologická rizika v Rusku jsou mnohem reálnější než nějaká válka, já nevím, od střední Evropu, to je nesmysl. Co by tady Rusové pro Boha získali? No, to je přesně jenom retorika generála Pavla,
který neustále hrozí, že není problémem, není nebezpečí migrace, nebezpečím je agresivita Ruska. On má ty sovětské školy možná. No, ano, možná ví něco, co my nevíme. Ano, má ty sovětské školy, možná studovalo v Moskvě. Další takový téma, který bychom mohli probrat. Teď se vrátíme se zpátky do České republiky. Co říkáš na to, že my jsme, co jsme se spolu bavili, tak jsme se neměli možnost ještě bavit o těch milion chvílek. Mně to připadá, že ti lidé, kteří protestovali na té Letné, tak protestovali přesně proti tomu, za co jsem já osobně demonstroval v 89. roce. Za svobodné volby a za respektování výsledků voleb. Vladimír, tohle není úplně pravda, víš? Protože zaprvé nikdo z nás nevolil koalici ANO, sociální demokracie s podporou komunistů. Ani ty z nás, které jsme nevolili. Takže tohle není výsledek voleb, tohle je věc, kterou si učachrali politici potom v parlamentu. Za druhé. Ale oni chtějí, aby tato koalice, která vznikla na základě koaličních dohod po volbách, tak aby se zrušila a aby se tam dostali zase lidi, kteří neuspěli. Ale na to mají právo tohle chtít. To jejich právo musíme hájet. Tam je něco jiného, že jsou manipulováni, že se jim nelíbí Babiš, že se jim nelíbí Čapí hnízdo, mě se taky Čapí hnízdo nelíbí. Ale to vůbec přece neznamená, že přeroste ti automaticky manifestace v barevnou revoluci. To se bavíme o něčem jiným. To je o použití násilí. Já taky. Ale zatím se tak neděje a ten český národ takový není. Co mi samozřejmě vadí, že informování České televize o přípravě na manifestaci na Václaváku nebo na Letné byla dramaticky odlišná od toho, když probíhaly manifestace proti radaru v Brdech. To byla informační embargo a polopravd, když neřekneme nepravd. Jo. Tehdy také vzniklo slavné heslo, ke kterému se někteří z nás hrdě hlásíme. Pravda začíná tam, kde končí signál České televize. Že? Tehdy to vzniklo. A to znamená, ten manipulační projekt tam byl. Já se nebavím o tom, kdo dodal peníze na milion chvílek. To je podle mého názoru na manifestaci mají právo a hrubá chyba levice je, že neumí přijmout v takto opozičních hnutích pozici vůdce. To je ta kritika oligarchie je zcela oprávněná. Ano? Ty musíš akorát dosáhnout toho, že budeš hegemonem v opozici a ne se tvářit, že tvým svatým posláním je zachránit tuhle vládu. To teda není. To není úkol levice. To je přesně ono, co se děje. Na jednu stranu sociální demokracie opakovaně vyhrožuje schozením vlády. Opakovaně to jsou jenom řeči. No to jako lidovci. Ale i za Luxe. Opakovaně chodí na to demonstrace podporovat poslanci a činovníci sociální demokracie. Je to schizofrenie. Ale kdyby uměli převzít iniciativu, to neumějí. Když jsou na chvostu a nechají se vést, tak potom jsou kolaboranti. Jo? Ale zaprvé, když mluvíme o odvolání poslanců, máme pravdu. Když mluvíme o referendu, máme pravdu. Tak proč by nemohly být manifestace protivládní? Můžou být. Nesmí přerůst barevnou revoluci. Ale Oskare, nemůžou přece být na současné době ve vůdci protivládních demonstrací a současně v koalici a v ministerstvech a podporovat tuto vládu. To přece je schizofrenie. No a co? Samozřejmě, že je to schizofrenie, ale na druhé straně... Tak to měli položit tu vládu. Na druhé straně, když se takhle nebudou chovat, tak v tom oběti Babiše umřou. No, ale oni by umřeli stejně. Oni, takhle, otázka vůbec není, jestli sociální demokracie odejde z vlády nebo neodejde. Otázka je, kdy odejde. Kdy odejde. Protože jestli tam zůstanou až do konce volebního období, tak ani k volbám nemusí chodit. Já ti můžu si zahrát na prognostika. Bude se to dít přesně, protože mají pořád stejné PR ty spin doktory a ty PR agentury. Přesně tak, jak to udělal Bohuslav Sobotka s Babišem.
on mu šíleně pomohl. On neudělal takovou skvělou věc pro Babiše a pro ANO, že ho vyhodil z vlády půl roku před volbami. Byla to chyba. No, samozřejmě. Takže. A totéž jsem přesvědčen, že udělají sociální demokrati. Oni tam budou co nejdéle kvůli pašalíkům. A půl roku před volbami hrdě zvednou prapor sociální demokracie, začnou mít retoriku proti oligarchům a vystoupí z vlády. Takhle, ona, sociální demokracie je federace krajských organizací. Jo. Přičemž, když se podíváš na složení sociálně demokratického zastoupení ve vládě, tak převláda, která... Pražská, samozřejmě Pocheho. Samozřejmě přehrává Praha, má tam tři pozice, a která dopadla nejhůř ve volbách? No Pražská, taky Praha, no Pražská. Samozřejmě. To znamená, tam je zakódována prohra. Podle mého názoru to, že převzali ministerstvo zahraničí, je obrovské neštěstí, protože tím si naštvou spoustu lidí na levici, protože ať je tam Poch nebo Petříček, dělají bruselskou zahraniční politiku. A když říkám bruselskou, tak myslím na to Evropská unie dohromady. To znamená chorobnou rusofobii, neschopností vydefinovat český národní zájem, požadavkům na vojenské výdaje. To prostě všechny ty nešvary, s kterými přišel polistopadový vývoj, který je koncentrován v mezinárodních vztazích, tak oni dneska reprezentují. Oni nesou odpovědnost sociální demokraty za to, že Česko odsouhlasilo bombardování Jugoslávie. Jo? A místo, aby se poučili, protože chyby děláme všichni, i když tohle byla zločinná chyba, jo? Tak jsou odhodláni to opakovat. Stejným způsobem slepým si myslí, že zahraniční politika českého státu nemá být nic jiného, než posluhování velkému bratrovi. Já samozřejmě nechci hlásat tady žádnou protiamerickou politiku, ale musíš umět říct Američanům, děláte chlapci chybu. Ano? Když jim to mohl říkat Obama na náměstí, když šli do Iráku, proč by jim to nemohl říkat český minister zahraničí? Samozřejmě kultivovaným způsobem. My dneska přísaháme na to, že děláme správně, že máme vojáky v Afghánistánu. Američané se v nejbližších měsících dohodnou s Talibánu, stáhnou se a budeme přísahat na to, že je správný se stáhnout, aniž jsme se jakýmkoliv způsobem podíleli na rozhodnutí poslat americké vojáky do Afghánistánu, a aniž bychom se jakýmkoliv způsobem podíleli na stažení. No on Trump chce samozřejmě, aby tam zůstali vojska NATO a platili si to ty státy. On potřebuje vycouvat, protože... Potřebuje vycouvat, je to 18 let a nic nedosáhne. On potřebuje nějakého Kissingera, no a Bolton není Kissinger, že? Bolton není Kissinger, to rozhodně ne. No a myslíš si, že co říkáš na to, že prezident Miloš Zeman, já jsem volič Miloše Zemana a obhájce Miloše Zemana, byť s tím ze vším nesouhlasím. Jedna věc je přirozený, to. Že on tvrdí, že se nesmí proti terorismu mezinárodnímu jenom hovořit, ale že se proti němu musí i bojovat. A jedna z forem boje, skutečného boje proti terorismu, je účast naší vojenské mise v Afghánistánu, kde se bojuje proti terorismu. Já to tak nevidím. Takhle, bojovat proti terorismu se má, ale má se způsobovat racionálně. Nemůžeš bojovat tím způsobem, že vytváříš mnohem víc teroristů, než si jich zabil. A to dělají Američani od prvního zásahu v Afghánistánu. Nemluví o Iráku, nemluví o Sýrii, nemluví o Líbii. To je masová výroba teroristů, protože to jsou teroristi povětšině ze zoufalství. Kdy začaly teroristické útoky na západní občany v Iráku? Poté, kdy začal Západ bombardovat. No to je prostě zcela jednoznačné. To podřezávání krku začalo v okamžiku, kdy začal útok. Tak já bych řekl, že ten terorismus začal dřív, a to
Terorismus pražský, arabským jarem. A terorismus je politická entita, která existuje po celé lidské dějiny. Ano, máš pravicový terorismus, máš ten separatistický terorismus, máš levicový anarchistický terorismus, máš náboženský terorismus. Všechny tady byly vždycky. A v okamžiku, kdy upadla ta konfrontace mezi Sovětským svazem a Spojenými státy, tak jediný odpůrce toho západu se stal islám. Nabízel alternativu sociálního uspořádání. A samozřejmě v rámci této alternativy se ti vyštěpí extremistická skupina, to znamená, islámský terorismus narůstal. Nejvíc obětí islámského terorismu jsou muslimové, protože se perou mezi sebou, což samozřejmě někteří pěstují. A do toho ti jde rétorika, kdy tě až mrazí. Včera jsem poslouchal prohlášení nějakého izraelského specialisty, který kritizoval to, že podporujeme programy mírové využití jaderné energetiky v Iránu, protože může ten chlapík, co to tam dělá, přejít ulici a pracovat na vojenském programu. Pro boha. No a co pak Izrael nemá jaderné zbraně? Ano. Jo. A není přitom členem jaderné skupiny. Ano. Zatímco Irán je pod kontrolou Mezinárodní agentury pro atomovou energii, Izrael si do svých laboratoří nepustí nikoho. Jo. Zase. Nechci říkat, že máme být proti Izrael. Já jenom chci říct, že když tohle, co jsem slyšel včera já, slyší kdokoliv v arabském světě, kdokoliv v Iránu, dokoliv v Indonésii, tak si řekne, no tak pro boha, tohle to je spravedlnost. No právě. A takhle si vyrábíme teroristy. A každý, kdo si trošku váží své kultury, svého národa, potom se radikalizuje. Tohletou politikou dvojího metru masově vyrábíme protivníky. A mluvil jsi tady o rasismu. Než tady byla ta migrační vlna, tak se říkalo o Češích, že jsou rasisti vůči Cikánům. Já tvrdím, že to nebyla pravda. Češi nebyli rasisti proti Cikánům, protože to jsou Cikáni, nebo že jsou to jiná barva kůže. Oni byli nepřátel, nebo ne nepřátelští, ale velice ostražití a odmítaví ke skupině tohoto etnika, které opakovaně páchalo trestnou činnost. Zkrátka dělalo brajgr. Teď, když ty imigranti, většinou Arabové a Černoši, páchají trestnou činnost, no tak se ti lidé proti ním vymezují. Slyšel jsi někdy rasistické nadávky na Vietnamce, na Číňany? Slyšel, ale jsou okrajoví. Samozřejmě velmi okrajoví. Máš pravdu, to, o čem se bavíme, je konflikt kulturních vzorců. Jestliže někdo se pohybuje ve společnosti jako sběrač, v pravěku, kdy co jsem našel, to je moje, a jestli se tímhle způsobem chová v současném světě a jde a vytáhne ti peněženskou z kapsy a vůbec ho nezajímá. Vyrábuje obchod. A nezajímá i tvoje budoucnost, no, že třeba ty potřebuješ ty peníze na záchranu zdraví svých dětí. Tenhle ty sběrači žijou podle kulturních vzorců, které jsou pro nás zcela nepřijatelné. Ja? A že se taková skupina v tom etniku cikánském, nebo dneska se musí říkat romském, diskutovala. Je to zvyk, nemusí. No, je to nátlak. No. Je to nátlak. No, tak přece nebudeme přejmenovávat cikánského barana. No, přesně tak. Já si tady kupuju cikánskou pečení a ne romskou. Jasně. Ale to máš samozřejmě pravdu. Zase, ta kriminalita v tom romském etniku narostla v okamžiku, kdy jsme jim začali říkat Romové a ne Cikáni, protože se vytratili programy. Od Marie Terezie existují dva způsoby,
jak domestikovat to cikánské etnikum, které se pohybovalo volně po Evropě. Existuje paternalistický, to znamená, ty usadíš a dohlížíš na ně, a pak existovaly programy samosprávné. Ty samosprávné nefungují, protože v tom etniku, jakmile někdo nabral ty kulturní vzorce většinové, jo, to znamená, nechoval se jako sběrač, tak se od té skupiny oddělil. A ta skupina zase zůstala, no, nechci říkat ošklivě, že? Jo? Je to takový zvláštní proces, takže ty s tou samosprávou toho moc nedokážeš. Oni ti prostě potom utečou. Tak, budeme pokračovat zajímavým povídání. Ještě tady máme další témata. Vy, vážení přátelé, můžete, teď si dáme přestávku, samozřejmě, a vy potom můžete volat na telefon 731 720 756 nebo psát SMSky. A to ale až po na té přestávce. Takže, Oskar, my si půjdeme trochu občerstvit, ale čtvrt na devět se budeme... Jdeme na vodu. Opět naslyšenou. Tak je po přestávce. Ještě jednou, Oskar, vítej u nás ve studiu. Děkuji. A už tady máme sice nějaké dotazy, ale mě by zajímalo ještě jedna otázka, kterou bychom mohli v krátkosti probrat. Jarda Jágr, hokejová ikona, světově známý, jeden z nejlepších hokejistů světa v historii. Byl s prezidentem Zemanem v Číně a schytal to i od svých kolegů a od všeho a nadávají mu za to. Takže ale to až potom máme ten telefon, tak si vezmeme sluchátka a pak to tedy si probereme. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale, já vás slyším. My vás taky. Lubor Pešec, Brna. Ještě jednou vás teda oba dva zdravím. Já bych chtěl znát váš názor, no samozřejmě, jako jediné, co tak vás můžu chválit. Mimochodem děkuju vám včera, nebo děkuju vám za toho pana generála Blaška, no to bylo úplně senzační. Ale prosím vás, chtěl bych znát váš názor na Borise Johnsona. Já jako o něm moc nevím, ale každopádně to, jeho názory a hlavně jeho postoj po zvolení premiérem, tak já mu tleskám, protože mě prostě, jestli je to takové to české sobectví, nebo jak to nazvat, ale mě strašně, strašně těší, že on je musí s proměnutím neskutečně srát. Protože opravdu, tak jak to, co on jim dělá, jak on jim dává najevo, že prostě bude nekompromisní a že jim fakt odejde z té Unie a oni s tím nemůžou nic dělat. Oni jsou z něho tak vytočení a mě to strašně těší. Takže já bych chtěl znát váš názor na něho. Jinak děkuju vám a budu poslouchat v rádiu. Naschledanou. No, já myslím, že Boris Johnson je především nevyspytatelná osobnost. Takové lidi v politice bývají velmi nebezpeční. Pokud jde o samotný Brexit, tak já nezdílím názor, že tvrdý Brexit je tragédie. My jsme se o tom i spolu bavili. Když nebude velká smlouva o odchodu Británie, tak ty lidé dole ze spoda si vytvoří tisíce vlastních smlouv a ty obchody, které byly přes La Manche, budou v nějaké podobě pokračovat na základě bilaterárních jednání. Samozřejmě, že je třeba, aby bylo nějaké to prostředí i příznivé obchodní. Zatím Boris Johnson říká to velice jednoduše, že sice vystoupí z Evropské unie, ale zachová jednotný trh. No, proč ne? Nikdo z nás neví pořádně, jak to vlastně ekonomicky z Británii dopadne. Jsou analytici, kteří tvrdí, že na tom Británie prodělá, jsou analytici, kteří tvrdí, že vydělá. Nechci je soudit. V daném případě nejlepší je mít to už pro boha z krku. A to je výborná věc, kterou prosazuje právě Boris Johnson. No, on to prosazuje, ale z jiných důvodů, než já bych chtěl. Uvidíme totiž až potom, jestli je to užitečné pro Británii a případně jestli je to vzor pro ostatní státy. To je to podstatné, o co se hraje. A hlavně, když už to se táhne rok a konce nevidět. Politické elity ani v Bruselu, ani v Londýně nemají vnitřní sílu to rozetnout. Jestli to Boris Johnson udělá, zatím to říká, zatím to neudělal. Ano. Jestli to udělá,
tak si konečně trošku oddychneme a uvidíme, jak to bude. Já od začátku říkal, že když Británie odejde z Evropské unie, není to žádná tragédie. Když Evropská unie bude za něco v budoucnu stát, tak se klidně Británie může vrátit. Dneska je to pro ní podle většiny lidí v referendu nevýhodné, no, tak odejde. No. Tragédie vypadá jinak. Co se týče Borise Johnsona, tak já k němu mám ambivalentní vztah. No určitě, to je prostě podivín. Jeho výroky o Rusku, to je děsběs. Ano. Ale zároveň si říká, tyká s Putinem, říkají si Vladimire Borisy. A vtipy si říkají. A říkají si vtipy. To je ukázka toho, jak se ta kvalita politiky mění. Že? To my dneska nemůžeme výrokům jednotlivých státníků příliš věřit. Takhle. Co se týče dotazu posluchače, tak já se obávám jedné věci. Boris Johnson byl v čele UKIPu a když vyhráli Brexit a odešel. Takhle. Z toho čela. Ne, to byl Farage. Jo, to byl Farage. No. To byl Farage. No tak uvidíme, jestli on tvrdí, že do října, že odejdou. Ale kdo je v politice nebezpečnější než novináři? No nikdo. Johnson je novinář, ale každopádně mně připadá trošku jako střelený. No nemůžu si pomoct. Je to neřízená střela, ale pro boha, ať už ten Brexit někdo už prosekne. Tak teď se vrátím k tomu, jak té Číně. Proč podle tebe, Oskare, je taková averze u nás v České republice, myslím těch papalášů a mainstreamu, hlavně novinářů, jak správně říká Miloš Zeman Džumpě, vůči Číně, že ji tam vede partaj, která se říká komunistická, i když už s komunistickými ideály nemá nic společného, tam vládne tak tvrdý kapitalismus, že bychom se divili. No takhle, první věc, kterou je třeba, když se bavíme o Číně, říct je, že jí v podstatě nikdo nerozumí. Je to odlišný typ civilizace a to civilizace 3000 let. Žádný stát nemá tak dlouhou historii. A ta civilizace je opravdu svébytná. Když se podíváš na způsob myšlení Angličanů a Němců, tak už vidíš rozdíl, že jsou to Germáni. Že? A odkus je na tom, že oni jinak píšou, jinak čtou. Že? A teď se podívej na čínské znaky, jak se utváří mysl prostého Číňana, když píše v jazyce, který nezná množné číslo, nezná rody. A ten každý obrázek se dá interpretovat různým způsobem. Ta čínská politická filozofie, já mám doma tři nádherné překlady Tao Te Ching, Lao Tse. Překládané vynikajícími sinology. Všechny jsou krásné, všechny jsou pravdivé, každý je jiný. Protože ty znaky, ty odstíny tam jsou a také ten diskurs v čínské politické filozofii je jiný než v evropské, protože oni se mohli vracet k těm morálním principům humanismu sformulovaným u Konfucie a každá, ne generace, ale řekněme, každá dynastie si to převyprávila jinak a vždycky to bylo tak trochu pravda. Je to jiná civilizace, protože oni neměli šlechtu, ale měli mandaríny, to znamená, tam se po tisíciletí vytvářela vrstva lidí, kteří dělali kariéru ve státním aparátu na základě studia ve školách a skládání zkoušek. Bavíme se o 2000 letech. To je úplně jiný systém. A zase samozřejmě to nebyla náhoda, protože tam zemědělství bylo plné kanálů. Abychom to uděláme si pořad o Číně. Jasně. To ti slibuju, ale mě bych teď zajímal jednu věc. Čína a současná ekonomie Číny, jestli tam opravdu ten prezident Zeman s těmi podnikateli jeli oprávněně nebo ne? Takhle, já jsem, abych to dořekl, my opravdu nerozumíme. Povětšině, oni rozumí velmi dobře nám, po těch 100 letech válčení, těch vpádů západu do Číny. Ano. Oni perfektně se pohybují v angličtině, my se pohybujeme jenom zcela výjimečně v čínštině. Takže to je první problém, proč tolik obav z Číny.
A druhý problém je, že ona je skutečně neuvěřitelně dynamická. Dějiny neznají takový ekonomický růst, jaký předvádí Čína. On trvá od roku 78, že, do toho začátku otvírání světu a reforem, že, ten maximální růst dynamický. A i když na západě kdo předvídá, že už skončí a včera bylo pozdě a tak pořád trvá ten růst. A i když se někomu dneska zdá, že ty procenta růstu jsou menší, no ale v absolutních hodnotách je to větší. Protože ty procenta se počítají z jiného základu dneska než před 20 lety. Když se bavili jsme o zboží vyrobeno v Číně, a dneska se bavíme o zboží, které bylo vymyšleno v Číně. Oni se dostali na špici technologickou. Jo? To znamená, existují dneska obory, a to špičkové obory takzvané čtvrté průmyslové revoluce, kde na čele vývoje jsou Číňané, nebo Čína. Že Číňané, to je, oni to jsou i v Americe Číňané. Najednou tu máme problém, kdy se to geopolitické těžiště planety přesouvá, přehupuje do světa, který my neznáme. A pak je tu animozita, jak ty říkáš, uči komunistům, a myslím, že se trochu mýlíš. Tengova, pravděpodobně, teď se můžu mýlit i já samozřejmě, ta Tengova koncepce byla postavena na tom, že byrokrati tu dynamiku zajistí. No a samozřejmě oni ji zajistili, ale přišla korupce. Přišlo soukromičení. A se Xi Jinpingem cítíme, že on vrátil věci do těch, částečně do těch původních kolejí, to znamená znova stranická disciplína, znova strana velí pušce a v neposlední řadě stranické vzdělávání, které zůstává věrno těm výchozím principům. Oni ho nevnucují tak, jak to vnucovalo se u nás před listopadem. Jo? Ale ta základní struktura politické moci, ta je jednoznačně orientovaná komunistické. Tak podíváme se na další dotaz. Jenom, vaši přátelé, Čína je velice zajímavé téma. Pan profesor Krejčí tam jezdívá, zná to. To tak moc ne. No. Uděláme si o tom speciální pořad. Rozhodně jsem pro. Takže teď se... Bude 70. výročí založení Čínské lidové republiky. To bude hodná příležitost. Tak. Takže teď se podíváme na první dotaz, co mi to tady naskočí. Dobrý večer do studia. Jsem krajně nespokojená s neobjektivním a nevyváženým vysíláním České televize. Podle mého názoru porušuje zákon. Například pan Okamura nebyl pozván již 4 roky do otázek Václava Moravce, který poukazuje na islamizace západní Evropy, tedy ne Moravec, ale Okamura. O tom, jak vypadá situace ve Švédsku a Francii, se mlčí. Jak se na to díváte vy? Má obyčejný člověk, občan, nějak šanci přispět ke změně? Děkuji moc za odpověď, Hana z Jižních Čech. No, sdílím názor, že Česká televize je zcela nevyvážené médium, že je v rukou lidí, nazveme liberálními fanatiky. Lidmi, kteří jsou hluboce přesvědčeni, že jedině oni mají pravdu a že oni jediní jsou strážci demokracie. Všechno, co od jiné jest, od ďábla jest. Takoví lidi jsou nebezpeční právě demokracie, protože jestliže někdo dneska kritizuje útěk k alternativním serverům na internetu, tak je to Česká televize, které lidi vyhání k těm alternativním serverům. Oni nejen, že neinformují bez komentování, ale oni v České televizi jednoznačně selektují informace. Jsou oblasti, které pokrývají jenom negativními zprávami, tím nechci říct, že v Číně nebo v Rusku je všechno v pořádku, ani náhodou, kde by bylo. Že? Ale zase jsou tam i pozitivní věci, tak proč pro Boha pěstovat nenávist?
pěstovat nenávist. Česká televize je ukázkou nepochopení ideje lidských práv. Česká televize 30 let bojuje proti komunistům, kteří už 30 let nejsou u moci. Ano. Jsou dostateční hrdinové tím, že obdivují vítěze. No tak proboha, co je na tom za statečnost. Úcta k lidským právům se projevuje tím, že se chováte slušně k poraženým, a ne, že lezete do zadku vítězům. Máme tady telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové. Zdraví posluchač Valenta Pavel. A já bych měl na pana Krejčího takový dotaz. Jedná se o to, že dneska jsem se dočet, že americký prezident Donald Trump vyzval evropské státy, aby si převzali svý občany, kteří bojovali v řadách Islámského státu. Jo? A ty jsou momentálně zadržovány na území Kurdů ovládaných oblastech v severní Sýrie a jde o teda ty SDF, Syrské demokratické síly, které jsou podporovány Spojenými státy. Jo. A zároveň teda ten Donald Trump varoval, že pokud tak neudělají ta Evropa, tak Spojené státy můžou tyto islamisty vpustit do Evropy sami. A já se chci zeptat, jestli vím, že ze začátku jste říkal, že je to takové de facto velkohubé prohlášení, tak kdybych to tak bral, ale třeba zatím může být něco jiného. Ježiš, jak to vypadlo? No takhle, kolega pravděpodobně chtěl říct, že Trump má pravdu. No v určitém smyslu Trump má pravdu. Jsou to občani, já nevím, Německa, Francie, Británie, tak by britský, francouzský nebo německý stát měl nad nimi vykonat spravedlnost. Kdo jiný? Nechat to na Guantanamu není zrovna nejlepší nápad. Nechat je v provizorních věznicích v Sýrii na území, které Američané okupují v rozporu s mezinárodním právem, také není nejlepší nápad. Když už jsme si je vychovali, když už jsme jim dali občanství, tak bychom se k ním jako k občanům měli chovat, i když si toho nevážili. Kdo jiný, když ne my. Ano, to je pozorní pro pana Pavla Valentu. Vypadl nám telefon, prosím. Tak jestli nás slyšíte, tak nám zavolejte znovu. Jestli jsme nezodpověděli správně. Přesně tak. No, takže já tady bych řekl, že do značné míry má Trump pravdu, akorát s tím dodatkem, že ty americká vojska na území Sýrie nemají co dělat. Nemají tam co dělat. Když se nedohodnou s legitimní vládou, až se dohodnou, nech tam jsou. No a teď Donald Trump, jestli má právo rozhodovat o otázkách území Sýrie, kde on je protiprávně, nemá mandát Rady bezpečnosti OSN, nemá mandát, tedy pozvání od právoplatného vládce. On v téhle chvíli si neví rady, že? To je vidět. Nechal se manévrovat do pasti a nabízí své vězně do Evropy. No, je to špatná situace, má trošku kuriozní rozměr. Ve skutečnosti je to tragédie. Tak máme tady ten telefonát? No, ještě jednou. Valentu vypadlo, tak se omlouvám. Já ještě položím k tomu Donaldu Trumpovi doplňující otázku. Já jsem se chtěl zeptat, jestli náhodou ten Donald Trump nesleduje, já chápu to, že je to teda povinnost těch států se postarat o ty svoje lidi, ale zároveň, jestli ten Donald Trump nesleduje s tím nějaký jiný cíl, takzvaně, když to řeknu lidově, jako drží tu Evropu pod zakoule. Takže tímhle s tím, že ty státy se de facto bojí, nebo já nevím, no, tak jako jestli není s tím sledováno jiný cíl, že nevyřčený, co bych chtěl o té Evropě dostat, jo. Tak jo, děkuju za odpověď. Nashledanou. Tak buďme analytici. Co se může stát, když Francie převezme, já nevím, 200 Francouzů? My neznáme počty samozřejmě. 200 Francouzů, kteří se, nebo francouzských občanů přesně řečeno, kteří se podíleli na zločinech Islámského státu. No, věznicí mají dost, vejdou se tam.
Právní řád umožňuje jejich trestání. Že? A co je problém, je veřejné mínění. Veřejné mínění. Ano, ano. S tím se ale musí pracovat. S tím se musí pracovat. Já si myslím, že tady se Donald Trump chytá stébla. On by chtěl nějakým způsobem tyhle konflikty ukončit, protože pro Boha, co tam na tom má za výdělek, když tam dělá strážní službu někde v Sýrii a neví si rady, co s Kurdama a s Turkama a se Syřanama, neví si s ním rady, to je podstatné. Jediné, co se nabízí rozumného, je tam tak zmizet. Ale co s těma třeba vězněma? Co s tou odpovědností vůči Turkům, vůči Kurdům, vůči Syřanům, kterým naslibovali hory doly, jak to mývají ve svěku liberálové? No, je to obtížná situace. Je, a navíc to si řekl správně veřejné mínění. Musíme si totiž uvědomit ještě jednu věc. Podle informací německé tajné služby, tak jenom v Německu je zhruba 10 až 15% migrantů, mezi nimi ukryto džihadisty. To jsou džihadisti, kteří utekli, jako se začlenili do těch emigrantů, jo, nebo imigrantů. A teďka, když by tyhle ty oni odsuzovali a zavírali na doživotí, protože nic jiného se s nimi dělat nedá, tak se bojí ty evropské státy, to je moje mínění. Já se ptám na tvůj názor, že by se zvedla opět další vlna odporu vůči evropským vládám jednotlivých států, která by mohla vyústit v další vlnu terorismu. No, takhle, já si myslím, že to tak divoké nebude, ale hlavně jiné řešení se momentálně nenabízí. Buď je tam budou hlídat Američani. A nebo si je pozavírají Evropani. Nebo si je pozavírají Evropani. A nebo je Američani pustí na svobodu a oni se do té Evropy dostanou. A jako migranti a nebudeme o ně vědět. Ze zbraní ruce, přesně tak. A ještě existuje možnost, že je tam někdo buď z Kurdu nebo ze Syřanu zlikviduje. A to taky se mi nelíbí, tohle řešení. Ale taky se to děje. Taky se to děje. Tak je to zapeklitá otázka tohleto. Ne, válka je velmi nepříjemná záležitost. Zločinci jsou ty, kteří to začali. No a samozřejmě víme, kdo to začal. Ano. Dobrý večer, pane Kapale. Dnes jsem se moc těšila na avizované povídání s panem Chytrou. Můžete pozvat, kdy se můžu na další rozhovor s panem Chytrou těšit? Každopádně nářady pana Krejčího jsou taktéž velmi zajímavé. Velmi děkuji za vaši práci, Zuzana Pardubický kraj. Pan Chytra tedy bude za 14 dní, tak jak bylo domluveno. Takže to nebyla žádná otázka, to byl dotaz. Tady od Báry. Pozdravuji do studia. Myslím si, že kdyby pan Staněk dělal taktickou přípravu, no, nikdy by k těm vyhazovům nedošlo. Zajímavý názor. No. Děkuji mu, že nám dal takto nahlédnout i za cenu ztráty postu. Jeho projev ve sněmovně byl skvělý a široko daleko jediný věcný. Na tu kulturu si budeme muset posvítit. Asi další úkol pro SPD. Děkuji za skvělý večer, Bára. Tak paní Bára si myslí, že kdyby tam se dělal tu přípravu, to znamená získával pro to podporu politickou a... Rozumím se, no. No kus pravdy na to možná bude, protože kdyby se dohadoval s vlastním stranickým vedením, tak by ho o to odrazovali, že? Ale spáchat sebevraždu nemusel, jako politickou sebevraždu, to se dalo hrát jinak. Já vím, ale on třeba byl tak... Ne, nebyl. Naštvaný. Ne. Zachovával klid, byl to racionální rozhodnutí, špatně zkalkulovaný. To jsem hluboce přesvědčený. No ale tady paní Pára píše pravdu. Pokud by opravdu šel na své vedení... Tak je to možné, ale není to nutné. Když by se choval jako velmi dobrý politik, tak to musí uhrát. Když se bavíme o přípravě, tak mám na mysli to, co jsme si říkali. Získat na svoji stranu nějaké kulturní činitele, nějaká média. To byl velmi riskantní krok. On si to podle mého názoru neuvědomil. To tu hloubku rizika. Takhle mezi náma, dokud se to nestalo, já jsem si to taky nebyl vědomý. To se mi to teď zpětně říká Chytře. Ale já teď analyzuju. Takže ten problém jsme neznali vůbec. Ne. Ano. No každopádně, paní Bára píše, že mu děkuji za to, že nám v podstatě ten problém otevřel, co se na té kultuře děje. Protože kultura, tam bylo ticho po pěšině, klídek a tam se rozkrádalo ve velkým. Já si pamatuju jenom
na vyjádření, tak tu a tam někoho z té kulturní fronty. Co ty na to říkáš? Třeba pan Bádl prohlásil, že by režiséři měli dostávat od státu peníze na jakýkoliv film, který si usmyslejí udělat, bez ohledu na to, jestli bude divácky úspěšný nebo neúspěšný, protože ten film se netočí kvůli divákům, ale kvůli tomu vyjádření uměleckého projevu nějakého problému. No, tak já bych měl tím pádem dostávat na své knihy granty, nedostal jsem nikdy ani jeden v Česku, takže kdy berou tuhle tu drzost, to nevím. Já jsem samozřejmě pro svobodu kulturního projevu a jsem proto, že aby stát podporoval umělecká díla. Ale házet peníze jen tak lidlema, to jsou peníze daňových poplatníků. To se musí velice zodpovědně. Je to velmi těžké rozdělovat peníze. To i na vědu, i na kulturu. Je to obrovský obtížný úkol a zkušenost praví, že když tak činí vědci pro vědu a umělci pro umění, že příliš přihrávají sobě samým a že ta objektivita klesá. Je to obtížný úkol, protože ty potřebuješ k tomu experty, a to jsou umělci. A oni bývají po většině dost ješitní a hrajou malou domu. Já jsem to ve vědě viděl moc krát, tyhle hry. A na druhou stranu, co říkáš na to, že například v Praze máme větší počet divadel než v mnohem větší Paříži. Upřímně řečeno, nevím ty počty, nechce se mi tomu ani věřit. Já jsem to někde četl. No, nechce se mi tomu věřit, jestli je to pravda, tak je to samozřejmě. A za předpokladu, že žijou ze státních peněz. Tak a všichni. No, tak je to nesmysl. Samozřejmě. Všichni, protože, tak nevím, možná jsou nějaká malá divadla, které si na sebe vydělají, to nevím. Ale slyšel jsem vyjádření pana Bartošky, no, tehdy, když se hovořilo o to, kolik stojí filmový festival v Karlových Varech. Mimochodem, pan Bartoška si z těch peněz vždycky ročně uloupne jako svůj mzdu 10 milionů korun. To jsem se taky dočetl. Jestli je to pravda, nevím, ale bylo to na mainstreamu. Může. Takže může to být pravda, nemusí to být pravda. Na druhou stranu, Oskar, nemyslíš si, že jestliže tady někdo začne píst rohlíky, veme si úvěr, pak by si koupil stroj, nějakou pec a stroje na výrobu těch rohlíků, tak nedostane žádný grant. A proč by umělci měli dostávat granty na taková svinstva, jako bylo třeba to brněnské představení o tom Ježíši? Jo, to samozřejmě to jsou absolutní extrémy. No, to je takový, bylo to zagrantováno. No, tak to je samozřejmě nesmysl. Já jsem samozřejmě proto, aby se experimentovalo v kultuře, aby se experimentovalo ve vědě a všechno musí mít svoji úroveň. Ale tak ty co předělou granty, tak to předělou kamarádům anebo se bojejí. To je ale obecně. To je i v kultuře, i ve vědě. Ano. Já si vzpomínám jednu svoji žádost na grant. To se na mě obrátila, byla to žena, členka vědecké rady ministerstva zahraničí, jestli mám nějaký nápad na téma. Já jsem měl tehdy rozepsanou knihu Zahraniční politika USA, tak jsem napsal návrh na grant Zahraniční politika USA. On byl schválený, ten projekt. Pak jsem se přihlásil, protože jsem chtěl být taky chytrej. Podal jsem žádost a tam moje žádost nebyla schválena, protože neodpovídala zadání. To zadání jsem psal i písmenka, i mezeria. Já jsem tu knihu potom vydal, co udělali ty, co dostali grant. Nevíš. No, to jsou takové paradoxy, směšné paradoxy. Jo. Vem si, Lenka Procházková má skvělý scénář na film. Má světoznámého režiséra, který by se toho chtěl ujmout. Obsadil by tím hollywoodské herce, naše špičkové i cizí herce. Jenomže ona ten scénář není propracován do toho filmového prostoru, to je práce. A takže žádala už dvakrát ministerstvo kultury o grant, ale protože to je Lenka Procházková, tak tento grant nedostala.
Tomu věřím, no, tomu věřím. To je prostě, to granty jsou pro kamarády. Granty jsou, ale nejenom to, oni i ty státní funkce, co říkáš na to, že dvakrát Senát neschválil Lenku Procházkovou na návrh prezidenta republiky do rady ústrku. Protože jsou to vyděšený kádrováci odchovaný Českou televizí. Jestli je někdo jako Lenka Procházková, tak může být sebe lepší minulost, ale je pro ně nepřijatelný, protože ona nezdílí jejich rusofobii, ona je tolerantní vůči současným disidentům, ne vůči těm minulým, protože vůči těm je kritická, protože je jedna z nich, že? Tak si to může dovolit. A ty, co jsou dneska papežtější než papež a většinou se schovávali za minulého režimu někam pod stůl, tak ji teď budou mustrovat a kádrovat. Co je na tom divného? Takhle bohužel to v politice běží. V Česku chodí. Nejen v Česku, bohužel. Nejen v Česku. To je, takhle to funguje v politice. Jinak, vážení přátelé, k výročí 21. srpna, dneska máme 2., takže tomu výročí bude pásmo, literární pásmo v jazzovém klubu. A teď se podržte, jak to Lenka Procházková nazvala, kdo pak by se rusaval. Jazzové sekce. Jazzové sekce, ano. Takže, ale já na to budu ještě dělat přesnou informaci, kdy se to bude tam konat, abyste se tam eventuálně mohli dostat. Tak, další SMS-ka. Dodatek k té paní posluchačce, co mluvila o té České televizi. Rozumím. Ale ať se chytne raději stolu. Dělám si statistiku a jestli chcete, pošlu vám ji, ať ji zveřejníme v naší rodině Svobodného rádia. Statistiku stran i osob, jak často vystupují v České televizi. Nebudete tomu věřit, ale pravidelně 4x až 5x týdně v nejrůznějších tématech vystupuje na prvním místě Pospíšil. Top 09, no. A hned těsně za ním Vít Rakušan. Stanař. Čili strany, které se musí spojit, aby měly aspoň těch 5% parlamentních. Dnes naposled Lubor Pešek z Brna. Pane Lubore, pošlete mi tu vaši statistiku. 2 poznámky k tomu. Já ji celou přečtu potom v nějakém pořadu. A teď prosím, Oskare. Podívejte se, kdo šéfuje kancelář generálního ředitele a bude vám spousta věcí čitelnější. Nevím. A druhá poznámka, a ta je smutnější, oni ty statistiky taky mají. Oni si je taky dělají. Taky dělají. No? A to znamená, že to, co činí, činí úmyslně. Tohle to chci říct. Ano, já už tady dlouho, nejenom já, ale vůbec Alternativa tvrdí, že Česká televize je televize pro TOP 09 a STAN. Jo, protože přitom je to třeba takový Kalousek tam přijde velice často. Abych se přiznal, já Českou televizi nesleduju. Já pravidelně, protože je třeba vědět, k čemu jsou lidé vychováváni. Mm-hmm. Samozřejmě ty dlouhý pořady ne, ale každý večer to zpravodajství je třeba vidět. Ta selekce je důležitá, protože s tímhle vám potom přijdou třeba studenti na seminář. Mm-hmm. Oni nemají čas brouzdat, ty lepší studenti nemají čas brouzdat po alternativních serverech, takže nejsou posedlí disentem novým, ale sledují Českou televizi. Pořád se těší důvěře Česká televize podle statistiky, i když klesá, ale ta důvěra tam je. Profesionalita tam také je v tom zpravodajství, pokud jde o formu. I když třeba ty denní reportáže, ač je to s podivem, když je třeba, já nevím, záplavy nebo nějaká bouračka, tak to zvládá Nova kvalitněji než Česká televize. Je možné, že umí na to vysadit více zdrojů, ale to politické zpravodajství, to, co předvádí Česká televize, to je od začátku do konce jednobarevná manipulace. Propaganda. No. A takhle zase. Ona v době, když se o nic nejedná, když nejsou třeba na krku volby, nebo nechystá se nějaké velké vojenské cvičení na hranici s Ruskem, tak se tváří objektivně. Jakmile ale o něco jde, třeba o manifestaci na Václaváku, tak je zcela jednoznačně vymezená. A 3 dny dopředu vás bude upozorovat, vám bude posílat informace. Aby se tam šli. Tolik a tolik hodin se začíná.
Jinak, a všichni se budeme tvářit, že to v pořádku. Ale o tom, že byla 50-tisícová demonstrace v Německu proti tomu, jak se chovají migranti, tak o tom nebylo v České televizi ani slovo. Já teda se na Českou televizi nekoukám, ale čtu si ty informace na těch... Aby jsme si rozuměli, mě vůbec nevadí, že ty stanoviska zastávají. Mě vadí, že nepouštějí alternativu. Ne. Ať si klidně hlásají tohle, to, co oni hlásají. Ale, tam taky ale ať to vyváže. Za to jsou placení, za to jsou takzvanou veřejnoprávní informační službou. A chcete-li vědět, co dneska by mohl v situaci vyřešit? Zrušení veřejnoprávní služby. Já jsem bohužel, jako marxista musím říct, privatizace Česká televize, to je jediný možný řešení. Když si tyhle skopičiny chcete dělat, dělejte je za svý. Přesně tak. Oni tady na jedné straně vyčítají Jaromíru Soukupovi na své vlastní soukromé televizi Barrandov, že není vyvážený, že si tam zve jenom jeden typ politiků, ale on v podstatě tam zve všechny politiky, ale co má dělat, když mu předseda ODS řekne, že mu tam chodit nebudou. Ale elementární věc, kterou by měla veřejnoprávní služba udělat, je sloučit televizi a rozhlas, tak jako je BBC jednotný. A ještě bych je spojil s Českou českou kanceláří. Ušetříte nějaké ty ředitelské platy, což samozřejmě je obtížný. A ta služba se automaticky zkvalitní, když můžete mít jednoho zpravodaje v Británii, pro rozhlas i pro televizi. Můžete obsadit i jiná teritoria, když se bavím o zahraničí. Ale proč by pro Boha nemohly tyhle služby fungovat společně a pomáhat? No protože právě by tam nebyly ta ředitelská místa. Další sekretář a další. Ale oni už mají tohleto udělané. Když se podívám na jinou televizi a mám to od posluchačů, tak oni jsou týmy reportérů, kteří natáčejí právě ty povodně a ty bouračky a v tom terénu a ty to potom prodávají všem televizím. Jo, protože já jsem tam viděl třeba na televizi Nova ve zprávách těch večerních jednou, říkám, já nemám čas na televizi, moc koukám, že vysílám. Yes. Ale to bylo nějak pozdě, takže tam byla závěr z nějaké téhleté povodní nebo co. A najednou tam vidím, že tam jsou všechny ty mikrofony všech televizí. Jo? Byla tam Prima, byla tam Nova, byla tam Česká televize, byl tam, já nevím, ještě někdo. A ten samý, pak jsem se na to koukal v té archivu, ten samý shot, naprosto stejný, vysílali stejně ty televize. A je možný, že se tam sešly štáby. To nemusí být jeden štáb. Ale když se podívejte na strukturu toho zpravodajství, to jsou hlavní zprávy večer v 7 hodin a oni vám tam třetinu zaberou nějakým povídáním. Jedna paní na ulici nám řekla. Já jsem pro lidovost, to samozřejmě, že ano. Ale všichni dobře víme, že vybrali jenom tu paní, která řekla to, co chtěl redaktor. Tak proboha, proč nám to nemůže říct ten redaktor? Jo? Aby to vypadalo pestře a lidově, to je nesmysl. To je nesmysl. Vidíte, rozhášení to, ta struktura řazení informací, to není náhoda, že tam házejí domácí zahraniční zpravodajství, každý zvlášť. Tu seš v Rusku, tu seš v Horní Dolní na Moravě, pak zabrousíš na Šumavu a najednou seš v Americe. No a v Americe hlavně o počasí, že jo? My dneska známe vývoj amerického počasí víc než vlastní. No, Česká tady se miluje zprávy o počasí v USA. Tak to ani nevím, já říkám. Takže půjdeme na další otázku. Dobrý večer, pane Kapala, pane Krejčí. Otázka. Jak vnímáte jednu z protiruských lží, v tomto případě o varšavském povstání, kdy se tvrdí, že Rudá armáda se nesnažila Varšavu osvobodit? Přitom 31. července druhá tanková armáda Rudé armády vstoupila do předměstí Praga, kdy na ní zaútočili 3 divize SS a 2 tankové divize Wehrmachtu. Následoval tvrdý boj, kdy nejvíc ztrát utrpěl třetí sbor druhé tankové armády Rudé armády. Rudá armáda musela ustoupit. Především jsem opět
O toto se tvrdě pohádal. Je to čím dál tím těžší. Jiří Neuberg. Tak to jsme u televize české zase. Podívejte se, jak vypadá dneska vzpomínání na druhou světovou válku. Druhá světová válka to byla, nacisti bojovali proti Židům a skončila druhá světová válka velkým vítězstvím Američanů v bitvě o Plzeň. Ano. Takhle vypadá základní propagandistický model. Ale české už tam neřekli, a? Že sovětských vojáků, protože to nebyli ruští, ale sovětští vojáci, při osvobozování té malé části padlo asi 136 tisíc a Američanů při odosobování Plzně a do toho území 116. A ta Varšava, to je jenom odštěpek tohoto základního modelu. A ta povstání ve Varšavě zorganizovala londýnská emigrantská vláda a udělalo záměrně předtím, než vstoupila do města Rudá armáda, protože chtěli postavit režim, který by byl protisovětský. Podobný Pilsudské. No, v podstatě Pilsudské. No, to, udělali to ale ve velmi nešťastnou dobu. Udělali to v době, kdy Rudá armáda se zastavila a doplňovala zásoby. Ty zásoby doplňovala, protože je neměla a měla naopak velmi dobrou zkušenost z roku 20, kdy Rudá armáda stála před Varšavou, natáhla si ty dopravní trasy a zásobovací trasy tak, že nestačila dozásobit a tu bitvu na Vysle prohrála. Říká se tam zásah na Vysle a Rudá armáda byla vržena hodně daleko na východ. Protože Stalin byl účastníkem této operace, tak si dobře pamatoval, že tady je hranice, na kterou musíš si dát bacha, ty musíš ty zásoby doplnit. Taky je doplnili a šli pak až do Berlína. Ten zálud, který si připravili ty armie Krajova proti Sovětům, se jim vymstil. Je to tragédie. Já samozřejmě jsem na straně těch povstalců, ale tvrdit, že to byla nějaká zlovůle a antipolská nenávist, která rozhodla o tom, že Rudá armáda nepokračovala sebevražně v ofenzivě na Varšavu, to je nesmysl. Navíc byla po operaci Bagration úplně vyčerpaná. No, samozřejmě. No. Třeba tankový prapor měl 5 tanků, čekali na doplnění. No, to se musí. Takže tak, další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U telefonu je Petr z Podolí. Zdravím váženého pana profesora. Taky zdravím. A měl bych takový na závěr pořadu dotaz. Jsem celoživotní dopravák a neumím si se posoudit, zdali to dopraváctví ve mně indukovalo levicové smýšlení, nebo jestli naopak levicové smýšlení mě převedlo na profesi dopraváka. Ale po 30 letech tohoto podivného státu já nemám koho volit, protože sociální demokracie byla levicová tak někdy kolem roku 1900 a KSČM odběhla od svých skalních základů. To slovo skalní myslím ve více rozměrech. Takže já bych byl zvědav na názory vás obou pánové a děkuji moc za hezký pořad a odplížím se zpátky poslouchat počítači. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak, Oskare. No, tohle se těžko radí. Proč? Protože to, co prožíváme, je z hlediska levicově orientovaných lidí velmi nešťastné přechodné období. Říkám, přechodné období. Nic velkého nevymyslíme. To, co cítíte vy, cítíme asi i my dva tady za mikrofonem. Je obtížné vybrat si dneska, vybrat si kandidáta. Jsou voliči, kteří volí podle toho, jak zdědili názor. Ano, ta dědiná volba je mnohem častější, než se lidé domnívají. Musí ty lidé na levici vydržet. Musí vydržet, je to přechodné období, kdy ti vůdcové dneska prostě nemají tu kvalitu, kterou bychom chtěli. Já bych použil slova Josefa Skály, no, který se seznámil se sociálním programem SPD a řekl překvapivě, že sociální program, část sociálního programu SPD je sociálnější než program
ČSSD a KSČM. Již tohleto bych klidně vzal. Problém je v tom, jakým způsobem zajistit, že ten program, když už třeba SPD vyhraje a uskutečňuje, že vydrží ještě po dalších volbách. Tenhle systém má-li být levicově orientovaný nebo má-li mít sociální jistoty, tak potřebuje zásadní strukturální změny. A to se obávám, SPD nezajistí. Ne, strukturální změny by, takhle, abychom se zase navrátili k sociálnímu státu. Já teda tvrdím jednu věc osobně. Já nerozděluji politiky na levici, pravici, střed, extremismus na jedné, na druhé straně. Já se koukám na to, jak ty politici pracují, jak hlasují a co hlásají. A tak se mi třeba může líbit názor na ministra zahraničí Petříčka, který prohlásil ODSácky europoslanec Zahradil. Na druhou stranu velice často souhlasím s názory Josefa Skály, což byl místopředseda KSČM. Stejně tak souhlasím s některými názory i Andreje Babiše, prosím, ano, protože ani a to on... To si rozumím, Vladimíre, to je v pořádku. To je o toleranci, otevřené mysli, o schopnosti vnímat potřeby těch druhých. To je v pořádku. Ale když dosáhneš politického vítězství a jediné, co dokážeš potom, je upravit rozpočet, aby příští vláda, který ty už nebudeš ten rozpočet vrátila zase do oligarchistických koryt, no to nevím, jestli tohle se pokládá za skutečné vítězství. Já vím, ale já se zase obdobávám, že žádná vláda, no, která si není jistá, že vyhraje v příštím období, to může zajistit. Takhle, my jsme se začali bát některých slov. Bojíme se říct socialismus, i když třeba britští liberisti s tím pracují. Sanders taky, že spousta amerických kandidátů prezidentských se hlásí k socialismu. My, protože se to u nás profanovalo, se toho slova bojíme. Je samozřejmě velmi hezké, že komunisti dneska v parlamentu vyzvedli tu otázku zlodějin při privatizaci a restitucích. Jo. Ale pro Boha, k čemu to povede? Bude jedno, už se víc nedokážu. Tak tady poslední dotaz. Dobrý večer vám oběma, jeden rychlý dotaz na poslední chvíli. Hospodářská krize hrozí či nehrozí? Jak se mají obyčejní lidé na ní připravit? Hezký večer, Jana z Pardubic. No, hezký večer, když chcete takovou hospodářskou krizi. Takhle, na tohle otázku existuje spousta odpovědí od kvalifikovaných ekonomů. Ty odpovědi jsou rozporuplné. Bude hospodářská krize nebo nebude, na to já jako politolog můžu odpovědět jenom, že jsou tu ohniska, které tu krizi mohou vyvolat a že hrozí synergický efekt, který to umocní. Která ta ohniska jsou? Především je to samozřejmě nejistota kolem dolaru. Ta nejistota vyrůstá ze dvou věcí. Za prvé, dolar není krytý zbožím. Za druhé, ten dolar je v rukou lidí, kteří se chovají krajně nezodpovědně. Takže my dneska vůbec nevíme, kdy tato světová měna číslo 1 se zbortí, nebo jestli to vydrží ještě 50-100 let. S tím je spojeno samozřejmě i zadlužení obrovské. U něj už taky nevíme, jestli třeba ta Deutsche Bank ustojí ty toxické deriváty, které má dneska v trezoru, anebo neustojí. Bavíme se samozřejmě... Má velké problémy, ano. Obrovské problémy. Italské banky dneska jsou na půl na odstřel. Takže tohle je asi nejnebezpečnější situace. Další věc je situace kolem energozdrojů. Všichni vidíte, že to zablokování iránské ropy nevedlo k dramatickému růstu ceny ropy. Pořád se pohybuje někde kolem toho 62-66 dolarů za barel Brent. Je to spojeno s tím, že jeden z důvodů, proč se útočí na Venezuelu a na Irán, je to,
aby se otevřel trh pro americkou ropu, která je nadbytek. Takže tím pádem ty ceny tak dramaticky narostou. Ovšem, co by se stalo, kdyby se nám zablokoval hormuzský průliv, to si nedovedu ani já představit dneska, jestli by to byl malý nebo velký konflikt. A takových jevů máte dneska ve světě mnoho. Když se vám skutečně ten migrační potenciál projeví skutečnou migrací, tak samozřejmě z toho máte ekonomickou krizi jako hro. Takže těch problémů ve světě je strašně moc. My máme ve vzduchu ještě jeden takový problém z růstu životní úrovně. Existují odhady, kvalifikované odhady, které říkají, že když Čína a Indie doroste na životní úroveň západní Evropy, že dojdou suroviny. Což zase má svoji logiku. Takže mají právo na tu úroveň životní? No mají. Ale kdo vám zaručí, že bude dostatek písku na to, ropy, elektřiny a tak dále. Písek je taky problém. No. Takže tady vidíme, že zaděláno je na spoustu problémů. Všechny jsou, každý z vás, řešitelné. Nejsou na to připraveny politické elity, a to mimo jiné, protože oni nemají dispozici zdroje. Neumějí si je vytvořit, ty zdroje. Politik si musí ty peníze umět vybojovat. A teď se podívejte, o čem je česká politika dneska. Hádají se tam o EET, že? Prostě věci, které jsou směšné z hlediska chodu dějin. Že? A když někdo v politice vyhraje, tak si mírně upraví rozpočet. Tím končí velké vítězství. Jo? Takže oni nejsou schopni akumulovat zdroje. To je problém, obrovský problém Evropské unie. Když se podíváte na Lisabonskou strategii, abych sáhnul trošku dál časově. Podle mého názoru ta strategie byla velmi dobře napsaná. Jenže úkolem politiků není psát texty. Úkolem politiků je rozhodovat, jednat, konat prostě. Ty texty teda uskutečnit. Jenže tady nebyli státníci, kteří by byli schopni alokovat zdroje na naplnění Lisabonské dohody. Ten systém na to vůbec nebyl připravený, vy byste museli ten systém pozměnit evropsky. Zase na to nebyli státníci. Neumějí to. Znamená, napsat něco je strašně jednoduché. A získat proto zdroje a vytvořit instituce nebo struktury, to nemusíš hned vytvářet, jestli to stačí ty, co existují, upravit. Na to potřebuješ, jo, kvalitní lidi. A ty nejsou. A ty nejsou. A jinak jenom na závěr k té o tom odpovědi, pan profesor Staněk, který si sám říká, že je katastrofik, tak ten předpovídá už na příští rok, na rok 20, nejpozději 21, krizi, která může být až 60krát horší. Na druhou stranu stejně dobrý ekonom, pan Martin Kunštek, tvrdí, že u ekonomie nikdy nemůže říct, jestli to bude za týden nebo za 10 let. Ale oba dva se shodli na tom, že podle zásad ekonomie a ekonomiky ta krize přijít musí, zkrátka, že to je běžná věc. No, běžná to je, ale povaha té krize je různá. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem profesorem Oskarem Krejčím. Oskare, díky, že jste si na nás se Šárkou udělali čas. Já děkuji za pozvání. A já určitě se ozvu ještě před tím říjnem, ale každopádně k začátkem října ten pořad, nebudu říkat o čem, ale uděláme. Dobře. Tak jo. Vážení přátelé, já se s váma taky už budu loučit. A protože jsme se bavili o tom, že se nehle, tak já si teď pustím písničku Hranice od Tomáše Ortela a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s váma loučím a přeji dobrou noc.